Kterým je z Dolní Moravy, tak už tady v areálu Usilna pomalu, ale jistě vzniká snowpark. Už jsme vybudovali jeden pořádný skok a do horní partie jsme umístili dvě překážky a postupně budeme doplňovat. Koncept snowparku jsme pro letošní zimu trošku pozměnili, aby byl vhodný i pro menší děti, začátečníky, mírně pokročilé a samozřejmě i ti, co pořádně umí, tak ti si to tady dokážou užít taky. Takže už brzy těšte na Dolní Moravě. Čau!